A je něco, co se vám zdá, že se trošku mění v tom vašem oboru? Myslím, v show businessu? Jo, to nevím. No tak ľudia prestávajú chodiť na koncerty, ale to nemyslím na moje, ale tak všeobecne. Všeobecne. No, no to bude kvôli prechům asi. To bude kvôli peniazom. Jo. A jak to vypadá na Slovensku? Taky žádná sranda, co? No moc nie. Moc ne, no. Ja tak občas sa na to dívam, pak si říkám, mám svojich starostí dosť. No. Já mám starosti tady s Českem, ještě si k tomu přibírat Slovensko. Ale vy chodíte na Slovensko, ne? No chodím, no. A vystupovat? Ano, občas. To je jediný, kam chodím vystupovat. Já si rád připadám jako zahraniční hvězda. Jasné. Ale Slováci mi to umožňují, jediný. Jasně. Jinde tak... už to nejde, protože by mě nerozuměli, no. Ano. No tak ale vy jste tady taky, tak nejste zahraniční, je to takový československý a to je hezký, ne? Já mám z toho radost, těším se a ty lidi mi rozumejí. No a v Česku máte ohromný množství fanoušků, pořád. Verím tomu, že ano. No, vám chodí hodně na koncerty. Chodí. No a na tom Slovensku jako nějaký vývoj kapely nový, nebo tak pozorujete tam něco? Moc to nesleduje. Vy to nesledujete? Ne, ne, já si počívám muziku tu naozaj snu, to znamená z Ameriky a z Anglicka. Jo. A tu našu produkciu tiež, keď sa mi dostane, tiež si vážim niektorých kolegov, interpretov samozrejme, mm-hmm. ale nejak, že by som to vyhľadával, nie. No a je niekto, s kým by ste si chtěl zaspívať a zatím se to nedaří, myslím, z českých nebo slovenských interpretů? Nebo na koho máte tak chuť s ním spolupracovať ako spievák? Čo ja viem, ja som teraz naspieval s Emou Smetanou jednu krásnu pesničku. Ano. A zas to sa nedá striedať stále. Rýchlo, ďalej. Ne, to vím, že ne, no to ne, ale jestli máte někoho, s kým byste si chtěl, ono to pořád nejde. Ani ne. Ne? No tak ono to stačí. A teď byl veletrh velký a ten se soustředil jenom na tlačítkový telefon. Vážně? Jo. To se vrací nějak. Fakt? No, asi přibývá hodně lidí, co už mají dost těch chytrých, mm-hmm. tak chtějí mít ty tlačítkový, takže brzy budete mít daleko lepší výběr než teď. Je to možné. No, ale vy teda jako, že byste se podíval na webu, co se děje? Ne, to k tomu tam nemám vůbec přístup. Ne? Ne, ne, ne. No, přístup tam máte a nejdete tam. Nejdem tam, no. Jo, a ani v bytě to nikde není? V bytě to je. Je to někde. Ale málo kedy se tam dostane. No jo, vy se tomu vyhejbáte, tomu místu. Úplně programovo. Jo, to nemá. Teraz se venujem najmä US Open. US Open, no. Do hlubokého nočného až ano. denného rána. No sporty taky. To mám rád strašně. Jo, tak sporty to je. To je napínavé. To je napínavý a je to velký zážitek. Akorát, když je to Amerika, tak je blbej ten čas trošku. No veď to se nič nedá robit. No ale o také druhé, třetí ráno sledujete čerstvý zápasy. No to je pravda, to je krásný. A prosím vás, na Slovensku jako sporty sledujete slovenský taky? Fotbal, hokej. Ale ano, jo, samozřejmě, jasně, já jsem fanoušek všetkých sportů. Jo. No. Ono tak je z postele to příjemný. No člověk se minimálně unaví. No přesně tak. Ale no. Tak jednou bych to zkusil do sálu a po druhý tam. Dobře, tak já se teraz poučím z toho. Je to teda pozdě, ale přece. No, no jasné. Rozumíte? Jasné. Pozdě, ale přece. No ne, tak ale takový zpěvák jako Richard Miller, mě neříkejte, že tam nějaká holka nepostávala usazená. Já jsem mal osvětlovača, který se volal Igor Uderian. No. Byl podobný mně v tom, že byl rovnako vysoký a nosil brýle. Hmm. Po každom jednom koncerte odchádzal s tou najkrajšou babou, ktorá v sále bola. Raz som to už psychicky nevydržal, išiel som za ním, hovorím, Igor, počúvaj ma, povedz mi úprimne, na čo ich ty balíš? Na to, že som tvoj osvetľovač. Ale on vám byl podobný. Byl, no. No oni to brali jako takovou imitaci lacinější. Oni si mysleli, že to je brácha. No, no, že v rodině budou, ale zase, že si netroufli na zpěváka, ale někdo z rodiny ano, jako. Ano. No to tak někdy bývá, no. Že si jako to netroufli k vám. A najmä já jsem nikdy nebyl zpěvák při ohni. No, já to nevím, o těch nemluvte vůbec, ty jsem nenáviděl. Hrať na gitare a každá... No ty jsem nenáviděl. No ano, lebo ta zásadná baba jde vždycky s ním. No ne, ty mě zničili celý mládí. Hmm. Já byl vtipnej, dokud nepřišel tenhle šmejt. Tak se holky hyhotali a házeli jsme, přikládali do ohně, sranda, všechno dobrý. A už dál, když jsem ho viděl, jak s tím jde. Bolo a zle. Zelený pláně, nebo tyhle ty srágory. A teď začal brnkat a oni začali mít takovej divnej výraz. Ano, ano, ano. Já už jsem moc mluvit nemohl, protože dělali pšš.
A ze mě se stalo rádio na hovno. A pak odcházel, ještě nám tak zamával. A dělal, že jako se jdou projít, jako že jsou nevinni, ještě tak mával. A jsem vždycky dělal čau. Ale vždycky ten s kytarou byl král. A u těch ohňů, oni, ty ženské, jak jsou tam nějak rozehřátý nebo co? No. Tak to byly songy a já se snažil zpívat s ním, nepomohlo. Pak jsem dělal, že já mám rád jinou muziku, že jsem rocker, nepomohlo. Tak ti pryč, ty škarohlíde. Nic. Odváděli to po houfech. A to, že jste měl vědět, vy jste dobře zpíval. Vidíte to. A jste zpíval dobře? Tak ale ne při ohni. A s kytarou. A s kytarou. No to je klíčový, no. No to je důležité, to musí být jedinečný projekt. Ano, no táhnout si piano k ohni je nesmysl, že jo. To budete koukat, vám taky zároveň, oni vám dají do ohně potom, že jo. Mají z toho legraci, to nejde. No, jako kytara je u ohně vítěz naprostej. Ale to byly vždycky, jak se objevil, tak jsem věděl, tak že je po všem. No. No, jasně. A přitom byli ošklivý, hloupí, to bylo všechno jedno. On se tam prostě rozněžnil a holky slzy a vlastně jste nemohl ani mluvit jako do té doby. A dostanu kamkoliv. No. A já sám se sebou. Vy taky? No jasné. Takový zvláštní, že jo? Jasné. Člověk si tak ležel a říkal si, tak to je jako minule, no. No. A tak šly roky. Až přišla Ivanka. No tak... A ten... Ten mě zaskočil teďko. No předtím ještě Janička. Janička, no, pak přišla Ivanka. No. A co se tam děje? Jako tam se prostě forma nějako děje, tam jsou různé, jinak mala by som o tom rozprávať viac profesionálně, keďže to nemusíte, mně stačí úplně laický výklad. No. No, čiže jsou tam také formy, veď vidíte, aj prsia mají různé formy, no a podle toho se ta podprsenka najde na ty prsia, aby čo najviac asi seděla. Já nevím, já moc nenosím, takže já jsem fakt. Ale... Dobře, ale když přijde dáma do obchodu si koupat podprsenku, no tak přece jí neřekne ta prodavačka, ukažte, jaký máte tvar prsou. Víte čo? Ano. Co? Řekne. No, a to jsem tiež nečakala. Tak buď přijde někdo, kdo už ví, kdo už má nějakou představu, tak tá mi povie moja klientka, že já by som chcela takúto nějakou podprsenku, ukážem jej ju, ona si ju vyskúša, alebo ano, no, ale príde někdo, kdo povie, že já nevím, aká by sa mi hodila, tak pôjde. A jaký jsou druhy teda? Jaký jsou druhy? Podprseník. No, no jako z hlediska toho. Velmi zhorím na této otázky. Tak jsou také kosticové, nekosticové pušatky. Kosticové, nekosticové, no to chápu. To víte, no. Tam je taká ta kostica, která bolí většinou, no. Je teda dost. Jsem si jako mladý myslel, že to jsou kostitý ženy. Říkali kosticová podprsenka. Jsem myslel, že to mají ženy na kosti. Jako. Takže no. Už jste mali s tím zkušenosti jako mladý. Ne, já jsem o tom slyšel jako malej, no, tak já jsem celý dětství objevoval ženu, že jo. Já měl úplně jinou představu. A někdy to byla i deziluze, ty zjištění, no. Tak to je člověk, když je malý, tak má jiný představ. Dobře, takže ano. Kosticová. Kosticová, potom jsou je také športové všelijaké. Fakt jsem si, nevěděla jsem, kade se tento večer pohovedí, ale fakt jsem nevěděla, že to bude naša téma. No a potom jsou tak jakože nějaké tak, různé. Že byste se na to připravila. Že bychom se o tom to rozprávali, no. Tak, no, tak oni mají různé tvary taky, že jo, nahoře. Jo. Nahoře musíme jít spolu do nějakého butiku. A ne, to nemusíme. Tak podívejte, jako že bychom dělali, že já si chci koupit podprsenku. To by mohlo skončit tím, že by nás oba otáhli do blázince, ale
Ne, já chtěl vědět, jestli jsou nějaký druhy, má to nějaký názvy nebo nějaký kategorie. No já jsem ty názvy se musela naučit podle toho, co my jsme predávali v obchodě, a to byly většinou názvy podle krstných měn. Aha. Takže každá naša podprsenka se volala jako nějaká žena. Hej? No dobře, a jsou luxusní podprsenky a laciný podprsenky. Ty laciný, to jsou jenom takový lapače, jako, nebo co to je? Tak podle mě aj velmi záleží, aká značka je tej podprsenky, víte? No ale ta značka, když to je jako věhlasná značka, ano, tak aj keď jsou obyčajné, tak jsou většinou drahšie. No protože to je ta značka, no. Ale jsou něčím opravdu lepší, mají třeba lepší materiál. Tak jako? Asi ano, ta kvalita. No asi. Tak to já vám nevím povedať, my jsme mali celkom kvalitné. Jo. U nás. A boli tak jakože normálna cenová kategória. Že už som si ju vtedy mohla za môj bonus. No ale oni sú niektorí hrozne drahí, že jo? Áno. Kolik je taková? Takú nemám. Hodne drahá? Tati, ty nevieš? Nie. No ne, jako hodne drahá od špičkových značky. Tak podľa mňa aj teraz poviem normálne cenu. No. V eurách napríklad. No v eurách. 500 euro? Môže určite stať nejaká podprda, ktorá je nejaká luxusná 500 euro. Si myslím, tak to mi nepřijde ale... zase tak hrozný. Sú to dvě prsa, že jo? No tak to je 10 tisíc, no. To je dosť záspodné prádlo. Ešte sa musíme obliecť. A věc? Ne, ale tak mě to zajímá, protože jsem si všimnul až nedávno, že to je velká věda, že ženy tomu přikládají velký význam. O některých říkají, že jim jsou nepohodlný, některý je škrábou nebo co. Takový celý svět problémů jsem kolem toho objevil, to mě nikdy nenapadlo. Já myslím, že to je takový, jako, že se to moc lišit nemůže. A ono dneska asi ještě se to hodně změnilo, že těch typů je hodně, ne? Jo. Tak áno, ale škriabať môže, mňa napríklad dosť teraz škriabe toto, dám si to takto, takže škriabať môže aj takýto napríklad top, v ktorom dýcham dobre. Tohle to. Jo. No ale tohle je vlastne místo podprsenky, tak, že jo? Dám si to takto, už mi je dobré. Tohle je místo podprsenky. Áno. No. A oni se podprsenky moc nenosí, nebo nosí? Mladí nosí podprsenky? Babi, ja napríklad to nemám rada. No ne, ale tak, tam se tak většinově jako... Neviem, aký je teraz trend. Nevíte? Ale moje kamošky, to je také veľmi prelietavé sú v tých podprsenkách. Jo. Mm-hmm. Ja sa si práve myslel, že to už považujú za zastaralý, tí mladí, že to je takový... Tak ako... vždy sú niečím obmeniteľné. Vždy vychádzajú nové podprsenky každý deň. Takže no ja bych, no ale že to považujú za zastaralý, ako vôbec nosiť podprsenku. Tak môže to byť... Nie, podľa mňa to môže skrášiť ženu. Pokiaľ nemá kámen v punčuše. Tak toho kamene se asi budete držet, Richarde, že jo? Ale ne, tak ona druhá věc je, že to samozřejmě někdy té ženě pomůže vizuálně, ta podprsenka. Mm-hmm. Protože jí to tak jako zdobí a dělá jí toto. Nevidím vůbec nic, no, tak takže kdybych hrál s Emou bez brýlí, tak nevím, jestli... To jste princ na baterky teda, nebo na čočky vlastně teda. Aha, no ne, tak ona druhá věc je, že dneska ta moderní věda, oni vám udělají laserem operaci, že budete vidět, i když nebudete vidět, ano. A v kterýmkoliv věku, dneska už lidi vidí až do smrti v podstatě. To je pravda, často. Ale já už těch narkóz mám za sebou docela dost. Proč? Počkejte, jako, jak to? No, už jsem to tady minule zmínil, že jo. Já jsem se posílal do toho důchodu kvůli tomu kolenu. Jo, kvůli kolenu, jo, vy zveličujete to koleno, no jo. No, tak to jsem měl asi 4 nebo 5 operací, takže ještě jako, i když vlastně ono se to dělá bez narkózy, že jo, teď ty oči. Jo, ty tam. Teď se dělá všechno bez narkózy, všechno jde do třísla, od třísla jezdějí, kde potřebujou. Vždycky mě každý říká, to nic není, to ti dají do třísla a pak jedou nahoru, dolů. Všechny orgány dělají z třísla. No, jako máte teda plný tělo hadičky nějaký, než tam dojedou, ale já myslím, že to... Ale vy jste tady posledně mluvil o svým partnerce a ta je fuč. Ta je fuč. To je rok, život, co? No. Jak je to dlouho, co jste tady byl? Rok. Rok? Rok. Ha, tady jste takový byl celý rozněžnělej. Takže že tady seděla? No já se chtěl říct, tady hača, ona má malá, takový a... To se stává, no. A vy dobrý zatím, Emo, jo? Zatím dobrý, zatím no. 15 let dobrý. 15 let? Jo, to už je pak takový nerozpojitelný. Už se to blbě, jakoby, no.
A vy jste někde říkala, že se asi nikdy nerozejdete, že no. Partner má něco, co nikdo jiný nemá. To by mě zajímalo, co má. No, teda mě to zajímá, protože mě zajímá, co nemám. Jo. No vy to máte taky. On jo, stihl poznat. Ale. No, stihl se poznat s mým tatínkem. A vy si ho možná nepamatujete, ale on si ho pamatuje. A to je pro mě jako docela. Koho si pamatuje? Mýho tatínka. Který vašeho tatínka. 6 let nežije. Nikdo další jo, takže to jako, jako nepotkal. Je, no, jo, takže vlastně. No tak to já ho možná znal taky tatínka. No právě. No. Takže vlastně jste ve stejně jakoby kategorii. Výchozí pozici. No nevím, jestli tohle může udržet vztah. No tak jako. Takhle, jak často si večer povídáte o tatínkovi? No tak vlastně pořád. Jo? No. Jako z vaší iniciativy nebo z jeho? Že on najednou řekne, zase jsem si vzpomněl. Tak za první máme jeho urnu v knihovně, takže on máte tam jeho jako urnu s náma sedí. No tak to nelze zapomenout. Právě, on tam každý, no tak jakoby Robert bude mluvit o svých operacích. No jo. Já to vezmu přes urny a vlastně teda takhle, určitý procento je odsypaný na Olšanských hřbitovech. Ano, ale ano. Většina je v té urně, v té knihovně. Takže on se no vidíte, tady urna někoho úplně rozklížil. A tedy tam s náma sedí, leží, kouká, nevíme, je jakým tam směrem, ale prostě ho tam cítíme, tak si o něm povídáme, aby to nebylo. No a dobře. Já jsem už minule totiž přinesla vinyl a vytušila jsem, že to jako, že dává smysl přinést druhej. Netušila jste, že dává? Vytušila jsem. Vytušila. Ono to je 6 let zpátky. No jestli jste mi dala desku před 6 rokama, no tak to musíte dát další, no to protože Bůh ví, kde ta je. A já jsem se nechtěl nechat zahambit, tak jestli dovolíte, já vám dám svoje první brejle, který jsem si pořídil. To zní to komicky, ale já jsem... Jo, čili už jdete dolů, jako jo. Já jsem vám minulý rok nepřinesl vůbec nic. A strašně. Tohle jste si pořídil pro sebe? Ano, to jsou no jedny z mojich prvních brýlí, já nevím, jestli tu značku. No. Ty bláho. Super, super. Jsem hezčí. Super. Jste skvělej. Super, jo. Jste skvělej. A ale oni nejsou dioptrický. Nejsou. Ne, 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 to jsou sluneční brejle. A já ani nevím, jak se to stalo. Já mám tady tuhle tu značku rád, oblíbil jsem si, aha, tak jsem, že mám třeba 5. Vy mě dáváte asi svoje staré sluneční brejle, ne? Já to chci říct, že jsem vám chtěl dát něco osobního a nic jinčího mě nenapadlo. No tak to děkuju moc krát, ale vy říkáte svoje první brejle, jako vy už máte brejle? První sluneční, který jsem si jako první sluneční. Kon... Já jsem se chtěl radovat, že už přestáváte vidět. No. To nosím kontaktní čočky, to mám 5 dioptrií, takže tady brýle. Vy máte 5 dioptrií? Ano, nevidím vůbec nic, no, takže kdybych hrál s Emou bez brýlí, tak nevím, jestli je. Jste princ na baterky, teda, nebo na čočky vlastně. Teda. No a vy, Roberte, vyhrajete ve Studiu 2, že jo? Ano. Chlapi měli, sobě, že jo? Jsme měli premiéru v červnu a tak ona to je velmi jako známá, populární, prestižní scéna, takže když přišla ta nabídka, tak já jsem byl samozřejmě za to rád a potkal jsem se tam s Oldřichem Navrátilem, Filipem Blaškem. Ano, já vím, no. Míšou Slaným a u vás je hrozný, že je, kromě toho, že říkají, že jste hezký, já zatím to nevidím, ale dobře. Takže vy máte ještě takový pořád radostně optimistický výraz. Já ale jako plánovaně. No já si to, já vás toho podezírám. Jste to takový jako rozářený do budoucna, jako. Ne, ono to je hrozně jednoduchý propadnout nějakým jako chmurám. Ne, nemyslím chmury, ale kdybyste to mohl to trošku stáhnout, aby to bylo takový. Máte pocit, že to je moc? No ne, mě to ruší. Dostávám další rady do života, takže minulý rok jsem dostal. No, já, ať to pro víc jako. No proto vás sem zvu, protože si říkám, já toho Roberta dám do latě. Ale podívejte, já kdykoliv se na vás podívám, si říkám, z čeho má pořád radost. Tady se nic neděje, on je pořád rozářený, no tak mě to ruší. Ne, já nechci, aby to znělo jako pateticky, ale jako já myslím, že každý nemůže říct, seděl jsem na červeném koberci s Emou Smetanou, s panem Krausem, s Richardem Millerem a jeho dcerou. No každý ne, tak není účelem toho pořadu, aby to mohl říct každý. No tak zkrátka jsem z toho vyplesklej, no. Ne, tak působíte radostně, ale to víte, člověk, když vidí někoho takhle jako plného optimismu, to tak malinko závidí, znáte to. Není co, jako vy to taky můžete no tak ale ráno. Máte mě uklidnit nějakou chmurou, aspoň chvílem a tak mi ledvinu. No. To už jsem tady říkal, aha, nemůžu se opakovat. Jako nemoci svoje. Že nemá ledvinu. Ježiš. No to tady říkal minule, ale on ji nemá, on ji nikdy neměl, on o ní nepřišel. To je pravda, tak oni nemá mu zjistili, holku, že je smutný, a on ji ani nepotřebuje, to vidíte, on je, mu stačí jedna. Ten mít dvě ledviny, tak jak neudržení.
Je to tak? No, to vidíte, on je radostný z jednou. Tak si to umíte. Ne, tak já mám pocit, že těch důvodů k tomu jako být naštvaný je spoustu, tak, jo, tak to, naopak no, nenechat. Dneska je ten koordinátor. To my jsme ho neměli. Vy jste ho ještě neměli, ale jinak venku už je to rozšířený, nebo lépe řečeno na západě, že přijde koordinátor těch sexuálních scén a pomáhá, tak oni jsou třeba mladí herci, tak jim pomáhá. To my už nejsme asi tak mladí. No, tak u vás už nehrozí, že byste si s tím ostychem nevěděli rady. Jako. Ale ty... Nebo že bychom si dovolili k sobě víc, než je zdrávo. No tak pokud jste jaksi plnoletý a tak dále, tak těžko by vám v tom mohli dobránit, na nejvíc byste zdržovali natáčení, že jo, ale samozřejmě je to vaše věc. Ty vám říkají, prosím vás, potřebujeme dělat další obraz, no, ale tak to už je volba dospělých lidí. No, ale vy tam taky jezdíte na koni? Já jsem měla taky to štěstí, že jsem od produkce dostala několik lekcí jízdy na koni, takže jsem myslela, že budu jezdit strašně moc a zatím jsme teda na koních jezdili spolu jenom jeden den, takže jsem ten co mě jakoby naučili v té jezdící aréně, ještě jako nepředvedla v plný jako šíři. Takovým poklusem tam prostě tak jako. Já jsem se také koním kdysi dostal, jako teda až 14 lety a stala se to mojí vášní pak asi na 7 let, díky filmu. No. No a pak jsem tomu úplně propadl, pak jsem propadl ve škole, takže jsem se musel vrátit od koní na gymnázium. Ale tak jsem se proto na to ptal, že někdy tomu člověk takhle propadne, nebo při filmu pozná něco, někdo se začne potápět, nebo já nevím co, při filmování, pak tomu propadne, to se vám tam nepřihodilo, něco novýho? Jo, ještě s vyšíváním se mi tohle stalo. Vyšívání. No tak to já vyšíval jako malej na základní škole do kanavy. Se to jmenovalo kanava, jako dírkovaná látka hnusná. To má moje maminka. A tam se jako provlíkala nějaká hnusná barevná nit jehlou. Já myslel, že zešílím vždycky. Tak v tom jede moje maminka pořád a uklidňuje jí to. Uklidňuje. A dokonce to dostáváme jako dárek k Vánocům. My ostatní. Nebo na to uklidňuje, to jako omalovánky. Teď jsem viděl několik starých lidí, jak si omalovává. Jo. To jsou omalovánky pro starý lidi. To mladý, ale. No mladý i starý. Antistresové omalovánky jsem si koupil. Antistresové omalovánky. Ano, třeba 2-3 roky zpátky a... A omalovával jste si? Ne. Já koupím to a doteď to tam leží. Ne, ale já viděl starou paní takovou v kavárně, kouřila a přitom omalovávala. Jí uklidňovala cigaretka a zároveň no, omalovánky. No, ten popel jí padal na to omalovánku a... Ale omalovávala velmi s chutí, a tak jako když jí to dělá dobře, proč ne? A je něco, co se vám zdá, že se trošku mění v tom vašem oboru? Myslím, v showbiznesu? Já to nevím, no tak ľudia prestávají chodit na koncerty, ale to nemyslím na moje, ale tak všeobecně. Všeobecně. No to bude kvůli prechům asi. To bude kvůli penězom. Jo. A jak to vypadá na Slovensku, taky žádná sranda, co? No, moc ne. Moc ne, no. Já tak občas se na to dívám, pak si říkám, mám svých starostí dost. No. Já mám starosti tady s Českem, ještě si k tomu přibírat Slovensko. Ale vy chodíte na Slovensko, ne? No chodím, a vystupovat? Ano, občas. To je jediný, kam chodím vystupovat. Já si rád připadám jako zahraniční hvězda. Jasné. Ale Slováci mi to umožňují vědět. Jasně. Jinde tak... už to nejde, protože by mě nerozuměli, no. Ano. No tak ale vy jste tady taky, tak nejste zahraniční, je to takový československý a to je hezký, ne? Já mám z toho radost, těším se a ty lidé mi rozumejí. No a v Česku máte ohromný množství fanoušků, pořád. Verím tomu, že ano. No, vám chodí hodně na koncerty. Chodí. No a na tom Slovensku jako nějaký vývoj kapely nový, nebo tak pozorujete tam něco? Moc to nesledujeme. Vy to nesledujete? Ne. Já si počívám muziku tu naozaj snu, to znamená z Ameriky a z Anglicka. Jo. Tu našu produkciu tiež, keď sa mi dostane, tiež si vážim niektorých kolegov, interpretov samozrejme, ale nejak, že by som to vyhľadával, nie. No a je niekto, s kým by ste si chtěl zaspívať a zatím se to nedaří, myslím, z českých nebo slovenských interpretů? Nebo na koho máte tak chuť s ním spolupracovať ako spievák? Čo ja viem, ja som teraz naspieval s Emou Smetanou jednu krásnu pesničku. Ano. A zas to sa nedá striedať stále. Rýchlo, ďalej. Ne, to vím, že ne, no to ne, ale jestli máte někoho, s kým byste si chtěl, ono to pořád nejde. Ani ne. Ne? No tak ono to stačí. A teď byl veletrh velký a ten se soustředil jenom na tlačítkový telefony. Vážně? Jo. To se vrací nějak.
Fakt? No, asi přibývá hodně lidí, co už mají dost těch chytrejch, mm-hmm. tak chtějí mít ty tlačítkový, takže brzy budete mít daleko lepší výběr než teď. Je to možné. No, ale vy teda jako, že byste se podíval na webu, co se děje? Ne, to k tomu tam nemám vůbec přístup. Ne? Ne, ne, ne. No, přístup tam máte a nejdete tam? Nejdem tam, no. Jo, a ani v bytě to nikde není? V bytě to je. Je to někde. Ale málo kdy se tam dostane. No jo, vy se tomu vyhejbáte, tomu místu. Úplně programovo. Jo, to nemá. Teraz se věnujem najmä US Open. US Open, no. Do hlubokého nočného až ano. denného rána. No sporty taky. To mám rád strašně. Jo, tak sporty to je. To je napínavé. To je napínavý a je to velký zážitek. Akorát, když je to Amerika, tak je blbej ten čas. No veď to se nič nedá robit. No ale o také druhé, třetí ráno sledujete čerstvý zápasy. No to je pravda, to je krásný. A prosím vás, na Slovensku jako sporty sledujete slovenský taky? Fotbal, hokej? Ale ano, jo, samozřejmě, jasně, já jsem fanoušek všetkých sportů. Jo, no. Ono tak je z postele to příjemný. No člověk se minimálně unaví. No přesně tak, ale tak jednou bych to zkusil do sálu a po druhý tam. Dobře, tak já se teraz poučím z toho. Je to teda pozdě, ale přece, no. No jasné. Rozumíte? Jasné. Pozdě, ale přece. No ne, tak ale takový zpěvák jako Richard Miller, mě neříkejte, že tam nějaká holka nepostávala usazená. Já jsem mal osvětlovača, který se volal Igor Uderian. No. Byl podobný mně v tom, že byl rovnako vysoký a nosil brýle. Hmm. Po každom jednom koncerte odchádzal s tou najkrajšou babou, ktorá v sále bola. Raz som to už psychicky nevydržal, išiel som za ním, hovorím, Igor, počúvaj ma, povedz mi úprimne, na čo ich ty balíš? Na to, že som tvoj osvetľovač. Ale on vám byl podobný. Byl, no. No oni to brali jako takovou imitaci lacinější. Oni si mysleli, že to je brácha. No, no, že v rodině budou, ale zase, že si netroufli na zpěváka, ale někdo z rodiny ano, jako. Ano. No to tak někdy bývá, no. Že si jako to netroufli k vám. A najmä já jsem nikdy nebyl zpěvák pri ohni. No, to já o nevím, těch nemluvte vůbec, ty jsem nenáviděl. Hrať na gitare a každá... No ty jsem nenáviděl. No ano, lebo ta zásadná baba jde vždycky s ním. No ne, ty mě zničili celý mládí. Hmm. Já byl vtipnej, dokud nepřišel tenhle šmejt. Tak se holky hyhotali a házeli jsme, přikládali do ohně, sranda, všechno dobrý. A už z dálky, když jsem ho viděl, jak s tím jde. Bolo a zle. Zelený pláně, nebo tyhle ty srágory. A teď začal brnkat a oni začali mít takovej divnej výraz. Ano, ano, ano. Já už jsem moc mluvit nemohl, protože dělali pšš. A ze mě se stalo rádio na hovno. A pak odcházel, ještě nám tak zamával a dělal, že jako se jdou projít, jako že jsou nevinní, ještě tak mával a jsem vždycky dělal čau. Ale vždycky ten s kytarou byl král. A u těch ohňů, oni, ty ženské, jak jsou tam nějak rozehřátý nebo co? No. Tak to byly songy a já se snažil zpívat s ním, nepomohlo. Pak jsem dělal, že já mám rád jinou muziku, že jsem rocker, nepomohlo. Tak ti pryč, ty škarohlíde. Nic. Odváděli to po houfech. A to, že jste měl vědět, vy jste dobře zpíval. Vidíte to. A jste zpíval dobře? Tak ale ne pri ohni. A s kytarou. A s kytarou. No to je klíčový, no. No to je důležité, to musí být jedinečný projekt. Ano, no táhnout si piano k ohni je nesmysl, že jo. To budete koukat, vám taky zároveň, oni vám ho dají do ohně potom, že jo. Mají z toho legraci, to nejde. No a jako kytara je u ohně vítěz naprostej. Ale to byly vždycky, jak se objevil, tak jsem věděl, tak že je po všem. No. No jasné. A přitom byli ošklivý, hloupí, to bylo všechno jedno. On se tam prostě rozněžnil a holky slzy a vlastně jste nemohl ani mluvit jako do té doby. A dostanu. Dostanu kamkoliv. No. A já sám se sebou. Vy taky? No jasné. Takový zvláštní, že jo? Jasné. Člověk si tak ležel a říkal si, tak to je jako minule, no. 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 A tak šly roky. Až přišla Ivanka. No tak... A ten... Jste mě zaskočil teďko. No předtím ještě Janička. Janička, no, pak přišla Ivanka. No,
A co se tam děje? Jako tam se prostě forma nějako děje, tam jsou různé, jinak mala bych se o tom rozprávat víc profesionálně, když to nemusíte, mně stačí úplně laický výklad. No, čiže jsou tam také formy, veď vidíte, aj prsia mají různé formy, no a podle toho se ta podprsenka najde na ty prsia, aby čo najviac asi seděla. Já nevím, já moc nenosím, takže já jsem fakt. Dobře, ale když přijde dáma do obchodu si koupat pod prsenku, no tak přece jí neřekne ta prodavačka, ukažte, jaký máte tvar prsou. Víte čo? Ano. Co? Řekne. No, a to jsem tiež nečakala. Tak buď přijde někdo, kdo už vie, kdo už má nějakou představu, tak tá mi povie moja klientka, že já by som chcela takúto nějakou podprsenku, ukážem jej ju, ona si ju vyskúša, alebo ano, ale príde niekto, kto povie, že ja neviem, aká by sa mi hodila, tak pôjde. A jaký sú druhy teda? Jaký sú druhy? Podprseniek. No, no jako z hlediska toho. Veľmi zhorím na tejto otázke. Tak sú také kosticové, nekosticové pušatky. Kosticové, nekosticové, no to chápu. To viete, no. Tam je taká ta kostica, ktorá bolí väčšinou, no. Mňa teda dosť. Som si ako mladý myslel, že to sú kostitý ženy. Říkali kosticová podprsenka. Jsem myslel, že to mají ženy na kosti. Jako. Takže no. Už jste měli s tím zkušenosti jako mladý. Ne, já jsem o tom slyšel jako malej, no, tak já jsem celý dětství objevoval ženu, že jo. Já měl úplně jinou představu. A někdy to byla i deziluze, ty zjištění, no. Tak to je člověk, když je malej, tak má jiný představ. Dobře, takže ano. Kosticová. Kosticová, potom jsou je také športové všelijaké. Fakt som si, nevedela som, kade sa tento večer pôjdem povedie, ale fakt som nevedela, že to bude naša téma. No potom sú také akože nejaké rôzne... Že by ste sa na to pripravila. Že by sme sa o tomto rozprávali, no. Tak, no, tak oni majú rôzne tvary taky, že jo, nahoře. Jo. Nahoře musíme jít spolu do nějakého butiku. A ne, to nemusíme. Ne. Tak podívejte, jako že bychom dělali, že já si chci koupit podprsenku. To by mohlo skončit tím, že by nás oba odtáhli do blázince, ale ne, já chtěl vědět, jestli jsou nějaký druhy, má to nějaký názvy nebo nějaký kategorie. No já jsem ty názvy se musela naučit podle toho, co my jsme predávali v obchodě, a to byly většinou názvy podle krstných jmén. Aha. Takže každá naša podprsenka se volala jako nějaká žena. Hej? No dobře, a jsou luxusní podprsenky a laciný podprsenky. Ty laciný, to jsou jenom takový lapače, jako, nebo co to je? Tak podle mě aj velmi záleží, aká značka je tej podprsenky, víte? No ale ta značka, když to je jako věhlasná značka, ano, tak aj keď jsou obyčajné, tak jsou většinou drahšie. No protože to je ta značka, no. Ale jsou něčím opravdu lepší, mají třeba lepší materiál. Tak asi ano, ta kvalita. No asi. Tak to já vám nevím povedať. My jsme mali celkom kvalitné. Jo. U nás. A boli tak akože normálna cenová kategória. Že už som si ju vtedy mohla za môj bonus. No ale oni sú niektorí hrozne drahí, že jo? Áno. Kolik je taková? Takú nemám. Hodne drahá? Tati, ty nevieš? Nie. No ne, ako hodne drahá od špičkových značky. Tak podľa mňa aj teraz poviem normálne cenu. No. V eurách napríklad. No v eurách. 500 euro, môže určite stať nejaká podprda, ktorá je nejaká luxusná 500 značková. Euro. Si myslím, tak to mi nepřijde ale... zase tak hrozný. Sú to dvě prsa, že jo? No tak to je 10 tisíc, no. To je dosť záspodné prádlo, ešte sa musíme obliecť. A věc? Ne, ale tak mě to zajímá, protože jsem si všimnul až nedávno, že to je velká věda, že ženy tomu přikládají velký význam. O některých říkají, že jim jsou nepohodlný, některý je škrábou nebo co. Takový celý svět problémů jsem kolem toho objevil, to mě nikdy nenapadlo. Já myslím, že to je takový, jako, že se to moc lišit nemůže. A ono dneska asi ještě se to hodně změnilo, že těch typů je hodně, ne? Jo. Tak áno, ale škriabať môže, mňa napríklad dosť teraz škriabe toto, dám si to takto, takže škriabať môže aj takýto napríklad top, v ktorom dýcham dobre. Tohle to? Jo. No ale tohle je vlastne místo podprsenky, že jo? Dám si to takto, už mi je dobré. Tohle je místo podprsenky? Áno. No, a oni se podprsenky moc nenosí, nebo nosí? Mladí nosí podprsenky? Babi, ja napríklad to nemám rada. No ne, ale tak tam se tak väčšinovie, ako... Neviem, aký je teraz trend. Nevíte? Ale moje kamošky, to je také veľmi prelietavé sú v tých podprsenkách. Jo. Mm-hmm. Ja som si práve myslel, že to už považujú za zastaralý, tí mladí, že to je takový... Tak ako... vždy sú niečím obmeniteľné, vždy vychádzajú nové podprsenky každý deň. Takže no ja bych, no ale že to považujú za zastaralý, ako vôbec nosiť podprsenku. Tak môže to byť... Nie, podľa mňa to môže skrášiť ženu. Pokiaľ nemá kámen v punčuše.
tak toho kamene se asi budete držet, Richarde, že jo? Ale ne, tak ona druhá věc je, že to samozřejmě někdy té ženě pomůže vizuálně, ta podprsenka. Protože jí to tak jako zdobí a dělají to. Nevidím vůbec nic, no, tak takže to... kdybych hrál s Emou bez brýlí, tak nevím, jestli... To jste princ na baterky teda, nebo na čočky vlastně teda. Aha, no ne, tak ona druhá věc je, že dneska ta moderní věda, oni vám udělají laserem operaci, že budete vidět, i když nebudete vidět, ano. A v kterýmkoliv věku, dneska už lidi vidí až do smrti v podstatě. To je pravda, ale já už těch narkóz mám za sebou docela dost. Proč? Počkejte, jako, jak to? No, už jsem to tady minule zmínil, že jo. Já jsem se posílal do toho důchodu kvůli tomu kolenu. Jo, kvůli kolenu, vy zveličujete to koleno, no jo. No tak to jsem měl asi 4 nebo 5 operací, takže ještě jako, i když vlastně ono se to dělá bez narkózy, že jo, teď ty oči. Jo, ty tam, teď ty se dělá všechno bez narkózy, všechno jde do třísla, od třísla jezdějí, kde potřebujou. Vždycky mě každý říká, to nic není, to ti dají do třísla a pak jedou nahoru, dolů. Všechny orgány dělají z třísla. No, jako máte teda plný tělo hadičky nějaký, než tam dojedou, ale já myslím, že to... Ale vy jste tady posledně mluvil o svý partnerce a ta je fuč. Ta je fuč. To je rok, život, co? No. Jak je to dlouho, co jste tady byl? Rok. Rok? Tady jste takový byl celý rozněžnělej. Tak protože tady se dělá. No já se chtěl říct, tady hača, ona mávala, takový a... To se stává, no. A vy dobrý zatím, Emo, jo? Zatím dobrý, zatím no. 15 let dobrý. 15 let? Jo, to už je pak takový nerozpojitelný. Už se to blbě, jakoby, no. A vy jste někde říkala, že se asi nikdy nerozejdete, že no. Partner má něco, co nikdo jiný nemá, to by mě zajímalo, co má. No, teda mě to zajímá, protože mě zajímá, co nemám. Jo. No, vy to máte taky, on jo, stihl poznat. Ale. No. Stihl se poznat s mým tatínkem, a vy si ho možná nepamatujete, ale on si ho pamatuje. A to je pro mě jako docela koho důležitý. Si pamatuje? Mýho tatínka, který vašeho už tatínka. 6 let nežije. Nikdo další takže by to ho jako nepotkal. Je, no, takže vlastně... No tak to já ho možná znal taky tatínka. No právě, no. Takže vlastně jste ve stejně jakoby kategorii. Výchozí no pozici. Nevím, jestli tohle může udržet vztah, no tak jako... Takhle, jak často si večer povídáte o tatínkovi? No tak vlastně pořád. Jo? No. Jako z vaší iniciativy nebo z jeho? Že on najednou řekne, zase jsem si vzpomněl. Tak za první máme jeho urnu v knihovně, takže on máte tam jeho jako urnu s náma knihovně, sedí, no tak to nelze zapomenout. Právě, on tam každý, no tak jakoby Robert bude mluvit o svých operacích. No já to vezmu přes urny a vlastně teda takhle, určitý procento je odsypaný na Olšanských hřbitovech. Ano, ale ano. Většina je v té urně, v té knihovně. Takže on se no vidíte, tady urna někoho úplně rozklížila. A tedy tam s náma sedí, leží, kouká, nevíme jakým tam směrem, ale prostě ho tam cítíme, tak si o něm povídáme, aby to nebylo. No a dobře. Já jsem už minule totiž přinesla vinyl a vytušila jsem, že to jako, že dává smysl přinést druhej. Netušila jste, že dává? Vytušila jsem. Vytušila. Ono to je 6 let zpátky. No jestli jste mi dala desku před 6 rokama, no tak to musíte dát další, no to... Protože Bůh ví, kde ta je. A já jsem se nechtěl nechat zahambit, tak jestli dovolíte, já vám dám svoje první brejle, který jsem si pořídil. To zní to komicky, ale já jsem... Jo, čili už jdete dolů, jako jo. Já jsem vám minulej rok nepřinesl vůbec nic. A tohle jste si pořídil pro sebe? Ano, to jsou jedny z mojich prvních brýlí, já nevím, jestli tu značku... No. Ty bláho. Super, super. Jsem hezčí. Super. Jste skvělej. Super, jo. Jste skvělej. A... Ale oni nejsou dioptrický. Nejsou. Ne, to jsou sluneční brejle. A já ani nevím, jak se to stalo. Já mám tady tuhle tu značku rád. Oblíbil jsem si, že mám třeba 5. Vy mě dáváte asi svoje starý sluneční brejle, ne? Já to ne? Chci říct, že jsem vám chtěl dát něco osobního a nic jinčího mě nenapadlo. No tak to děkuju moc krát, ale vy říkáte svoje první brejle, jako vy už máte brejle? První sluneční, který jsem si... První jako sluneční, já jsem se chtěl radovat, že už přestáváte vidět, no. To nosím kontaktní čočky, to mám 5 dioptrií, takže tady brejle nevidíte. Vy máte 5 dioptrií? Ano, nevidím vůbec nic, no, tak takže kdybych hrál s Emou bez brýlí, tak nevím, jestli... To jste princ na baterky teda, nebo na čočky vlastně teda. No a vy, Roberte, vyhrajete ve Studiu 2, že jo? Ano. Chlapi sobě, že jo? Jsme měli premiéru v červnu a...
tak ona to je velmi jako známá, populární, prestižní scéna, takže když přišla ta nabídka, tak já jsem byl samozřejmě za to rád a potkal jsem se tam s Oldřichem Navrátilem, Filipem Blaškem. Ano, já vím, no. Míšou Slaným a... U vás je hrozný, že je, kromě toho, že říkají, že jste hezký, já zatím to nevidím, ale dobře. Takže vy máte ještě takový pořád radostně optimistický výraz. Já ale jako plánovaně. No já si to, já vás toho podezírám. Jste to... takový jako rozářený do budoucna, jako. Ne, ono to je hrozně jednoduchý propadnout nějakým jako chmurám. A... Ne, nemyslím chmury, ale kdybyste to mohl to trošku stáhnout, aby to bylo takový. Máte pocit, že to je moc? No ne, mě to ruší. Dostávám další rady do života, že minulý rok jsem dostal. No, já, ne, ať to víc jako... No proto vás sem zvu, protože si říkám, já toho Roberta dám do latě. Ale podívejte, já kdykoliv se na vás podívám, si říkám, z čeho má pořád radost. Tady se nic neděje a on je pořád rozářený, no tak mě to ruší. Ne, já nechci, aby to znělo jako pateticky, ale jako já myslím, že každý nemůže říct, seděl jsem na červeném koberci s Emou Smetanou, s panem Krausem, s Richardem Millerem a jeho dcerou. No každý ne, to není účelem toho pořadu, aby to mohl říct každý. No tak zkrátka jsem z toho vyplesklej, no. Ne, tak působíte radostně, ale to víte, člověk, když vidí někoho takhle jako plného optimismu, to tak malinko závidí, znáte to. Není co, jako by to taky můžete no, tak ale ráno. Máte mě uklidnit nějakou chmurou, aspoň chvílem a... Řekni ledvinu. No. To už jsem tady říkal, aha. Nemůžu se opakovat. Jako nemoci svoje. Že nemá ledvinu. Ježiš. No to tady říkal minule, no. Ale on ji nemá, on ji nikdy neměl, on o ní nepřišel. To je pravda, tak oni nemá mu zjistili, holku, že je smutný, a on ji ani nepotřebuje, sám. To vidíte, on mu stačí jedna. Ten mít dvě ledviny, tak jak neudržení. Je to tak? No, to vidíte, on je radostný z jednou. Tak si to umíte. Ne, tak já mám pocit, že těch důvodů k tomu jako být naštvaný je spoustu, tak, jo, tak to, naopak no. Nenechat. No, dneska je ten koordinátor. To my jsme ho neměli. Vy jste ho ještě neměli, ale jinak venku už je to rozšířený, nebo lépe řečeno na západě, že přijde koordinátor těch sexuálních scén a pomáhá, tak oni jsou třeba mladí herci, tak jim pomáhá. No. To my už nejsme asi tak mladí. No, no tak u vás už nehrozí, že byste si s tím ostychem nevěděli rady. Jako. Ale ty... Milost... Alebo, že bychom si dovolili k sobě víc, než je zdrávo. No tak pokud jste jaksi plnoletý a tak dále, tak těžko by vám v tom mohl někdo bránit, na nejvíc byste zržovali natáčení, že jo, ale přesně. Samozřejmě je to vaše věc, jako, já vám říkali, prosím vás, potřebujeme dělat další obraz, no, ale tak to už je volba dospělých lidí, no, ale vy tam taky jezdíte na koni? Já jsem se, ano, já jsem měla taky. To štěstí, že jsem od produkce dostala několik lekcí jízdy na koni, takže jsem myslela, že budu jezdit strašně moc a zatím jsme teda na koních jezdili spolu jenom jeden den, takže jsem ten co mě jakoby naučili v té jezdící aréně, ještě jako nepředvedla v plný jako šíři. Ale já se... takovým poklusem tam prostě tak jako. Já jsem se také koním kdysi dostal, jako teda z 14 lety a stala se to mojí vášní pak asi na 7 let, díky filmu. No. No a pak jsem tomu úplně propadl, pak jsem propadl ve škole, takže jsem se musel vrátit od koní na gymnázium. Ale tak jsem se proto na to ptal, že někdy tomu člověk takhle propadne, nebo při filmu pozná něco, někdy se začne potápět, nebo já nevím co, při filmování, a pak tomu propadne, to se vám tam nepřihodilo něco nového. Jo, ještě s vyšíváním se mi tohle stalo. Vyšívání. No tak to já vyšíval jako malej na základní škole do kanavy. Se to jmenovalo kanava, taková dírkovaná látka hnusná. To má moje maminka. A tam se jako provlíkala nějaká hnusná barevná nit jehlou. Já myslel, že zešílím vždycky. Tak v tom jede moje maminka pořád a uklidňuje jí to. Uklidňuje. No, a dokonce to dostáváme jako dárek k Vánocům. My ostatní. Nebo na to uklidňujete jako omalovánky. Teď jsem viděl několik starých lidí, jak si omalovává. Jo. To jsou dělají, omalovánky pro starý lidi. Mladý, ale. No mladý, starý. Antistresové omalovánky no. Jsem si koupil. Antistresové omalovánky. Ano, třeba 2-3 roky zpátky. A omalovával jste si? Ne. Já koupím to a doteď to tam leží. V ne, ale já viděl starou paní takovou v kavárně, kouřila a přitom omalovávala. Jí uklidňovala cigaretka a zároveň no, omalovánky. No, ten popel jí padal na to omalovánku a... Ale omalovávala velmi schutí a tak jako když jí to dělá dobře, proč ne?
Ale já s tím počítám, že on to jo, neslyší. Jo, jo. No, já takhle vlastně tady vytvářím takovou intimní komoru o Richardovi Millerovi. No, ale tak pro vás je to zajímavá zkušenost. A druhá věc, bude se dotočit dál, ono to je kolik, 12 dílů nebo kolik? Ano, těch máme dotočených, těch 12, to je první série. Teď se točí druhá, kde už nejsme tou hlavní ústřední dvojicí my dva. Prostor dostanou, nevím, jestli to můžem říct, můžem to říct, dvě princezny. Ano, ano. Dvě princezny. Jo. Zatímco my si už tam tak jako budeme existovat. Jak dvě princezny? Jako to je v rámci nějakého progresivního hnutí nebo co? Mně by se to takhle líbilo. Jo. Je to myšleno, myslím, trochu jinak. Princezna lesbanda nebo co? To by teprv byly kritiky. No ne, ale tak když tam budou dvě princezny. No, budou. Je to vymyšlený tak, že každá... A princové tam nebudou už? Jako budou. Ale budeš tak spokojeně zaparkovaný ve svým prostě dalším životě, že už to jako nevydá asi na takový drama v tom popředí toho děje. Takže my budeme už tak jako... To točíme teď. Teď místo 15. Budeme vládnout, tak. Pokud jo. Všechno dobře dopadne v první sérii. Což jsme to slíbili. Nevíme, vlastně. Ne, ale my jsme řekli, ano. Že to všechno dobře dopadne. Že to je jeden z důvodů, proč se na to mají lidi dívat, víš? Jo, jo. Všechno dobře takže dopadne. Takže už jsme to stejně práskli, že to dobře všechno dopadne. Dobře. A pohádky mají končit dobře. No. Nebo takhle. No. Jsou pohádky, které tak nekončí. A většinou lidi hodně rozhodějí potom. Protože člověk podvědomě u pohádky to čeká, že jo? Že to dobře dopadne, no. No, no ne, tak jako, ale je pravda, že to tak má být. Ten protiúkolický je pro diváka zajímavý, když to tak je, že je takový hezoun sympatický a on je to hajzle, jak když uštkne. Ale musí se to trošku umět, ale je to zajímavý často i pro herce. Je. Já jsem rád, že mám tady tyhle úkoly. Stejnou logikou já teď hraju fajn sympatickou. Prý, jako protiúkol. Jako protiúkol. Jo. Jsi fajn. Takže se chystáte na Ježí Babi, nebo co? Ne, to by právě bylo úplně tak jako evidentní, jo, to, že byste, já dostávám. Že byste tam byla za sebe. Jako. To právě. No tak je pravda, že v Česku se to moc nedělá, ty protiúkoly. Tady to není tolik zvykem, jako třeba v Británii, to opravdu ovládají velmi dobře. A toho diváka o to víc zmatou, že jo. A herec na tom vydělá, když to udělá dobře teda. Ale v Česku to moc tak není zvykem, tady jedeme trošku. A tak nezáleží taky na tom, jestli ten herec na tu třeba roli kývne, jestli si nechce zkazit image? Moc ne. Ne, není to tak. No tak když jste mladý, tak si nemůžete kazit image, protože žádnou nemáte. Takže si to můžete dovolit, ale to tak není. Ale to vidíte z těch obsazení. Ne, že by to nebylo vůbec, ale to málo. A je to, ono se to zlepší asi, ale ta generace těch tvůrců to moc nedělá. A je to daný taky tím, že ono dneska obsazení schvaluje kde kdo a oni, když jim řeknete jiný typ, tak začnou říkat, že se na to nehodí. To slavný, to je jako kdybych já měl hrát někoho chytrýho. Tak vám řeknu, že to nehodí. Teď jsi měl dodat správnou reakci, odpověď, uchlácholit, pochválit, něco takového. Už si tady povídáte sami mezi sebou už. Mně přijde ten váš vztah dost důvěrný. Jo? Kdybych byl vaším partnerem, vy partnerku nemáte, vy jste teď jako solo, že jo? No a co? No ne, no a co? Tady loni seděla chuděrka, už je pryč. A teď tam sedí Jordan, netuší nic, hele, a vy se tady usmíváte. Já už chápu, proč jste tak rozářený. Máte pravdu, je to tak. Je to tak? Je to tím, že vedle mě sedí krásný ženy. No. Tak to se směje každý. Ale já bych jenom chtěla pro přesnost říct, že to je nápad skvělý Simony Matáskový. Ano, to je takový dramaturgický nápad. Ano. My bychom si to asi netroufli takové. Oni by si to jinak netroufli, dost se ostýchali, že když to zpíváte vy, že to nikdo jiný zpívat nemůže, ale ona je přemluvila, oni se o to pustí, dají vám to jako dárek.